Příjemný dobrý večer, tady je Nova Lucie Borhiová a noční televizní noviny. Vážná dopravní nehoda se stala večer v Praze Michly. Ve vysoké rychlosti se tam srazilo osobní auto s vozem policistů, kteří právě jeli k případu. Zranění byli oba lidé z osobního auta a jeden z policejního. Kdo je viníkem nehody, se zatím vyšetřuje. Podle dětských lékařů může od dubna v jejich ordinacích docházet k absurdním situacím. Začnou totiž platit nová pravidla, která schválili poslanci a která například výrazně zkomplikují tak běžnou věc, jako je očkování. Lékaři budou muset pečlivě zapisovat třeba i to, kdy dítě během vyšetření přidrželi. Ministerstvo zdravotnictví se však brání tím, že jen vyhovělo požadavkům ochránců lidských práv. Kvůli podezření z vraždy důchodkyně v Moravanech pátrají policisté po muži, který by s ní mohl mít něco společného. Na nádraží v Pardubicích, kam měl poté odjet, ho zachytili bezpečnostní kamery. Podrobnosti má náš kolega Jakub Bystřický. Tak a teď mám pro vás připraveny další zprávy z domova. Policie velmi intenzivně pátrá požáři, který měl založit požár v panelovém domě v Praze Miškovicích. Dům muselo urychleně opustit více než 30 lidí. Jejich byty jsou teď neobyvatelné a nikdo neví, kdy se do nich budou moci vrátit. Mezi místními se spekuluje, že za činem stojí žádný. Už příští rok si zvolíme historicky první přímé volbě prezidenta. Vláda dnes schválila pravidla, za kterých se příští hlava státu bude volit. Například i to, že kandidátní listinu může podat nejméně 20 poslanců, 10 senátorů nebo kdokoliv starší 18 let, podpoří-li jeho návrh nejméně 50 tisíc občanů. V Brně dnes pokračoval soud s Borisem Ingrem, jediným obžalovaným z vraždy spisovatelky Simony Moniové. U soudu mimo jiné zazněl záznam Ingrova volání na tísňovou linku z osudného večera, ve kterém se přiznává, že manželku pobodal. Žalobkyně pro něj žádá až 14 let. Si začal soud s mužem, který více než půl roku děsil obyvatele tohoto města. Na chodbách domů a u dveří bytů zakládal požáry. Dnes poprvé mohla veřejnost vidět jeho tvář. K žádnému z požárů se však nepřiznal. Proces potrvá ještě 3 dny. Zápis do Guinnessovy knihy rekordů se snaží získat jeden odvážný italský cestovatel. Chce podniknout nejdelší pěší túru se svým psem. S ním už přes 10 let putuje pěšky napříč Evropou. V nohách už mají neuvěřitelných 43 tisíc kilometrů. Dnes došli do Zlína. 8 lidí se dnes zranilo při vážné nehodě autobusu a 2 nákladních aut na Průmyslové ulici v pražských Malešicích. Řidiče autobusu, který narazil do nákladního vozu před sebou, museli z kabiny vyprošťovat hasiči. V Košicích dnes někdo útočil kyselinou. Obětí se stala studentka vysoké školy. Přímo v autobusu byla politá žíravinou. Dívka skončila v nemocnici a čeká ji operace. Tak a teď už je před námi stručný přehled zpráv ze světa. Bývalý šéf Mezinárodního měnového fondu Dominik Strauss-Kahn je zpátky na svobodě. Francouzská policie ho propustila z vazby. Tam skončil kvůli podezření z napomáhání ke kuplířství a zneužití společenského postavení. V březnu si ho předvolá vyšetřující soudce a rozhodne, zda proti němu vznese obvinění. V těžce ostřelovaném syrském městě Homs zahynuli 2 západní novináři. Americká zpravodajka, která pracovala pro britské noviny The Sunday Times, a francouzský fotoreportér, který získal prestižní cenu World Press Photo. Zkušené válečné reportéry zabil výbuch granátu. Prezident gruzínské odštěpenecké Abcházie Alexander Ankvap přežil pokus o atentát. Do cesty prezidentovu konvoji neznámí pachatelé nastražili minu a po koloně stříleli z granátometu a samopalu. Prezident vyvázl bez zranění. Jeho osobní strážce nepřežil. Kontroverzní mezinárodní dohoda ACTA na ochranu duševního vlastnictví zamíří k nejvyšší soudní autoritě Evropské unie. Tribunál má posoudit, zda smlouva neodporuje unijním pravidlům. ACTA má mimo jiné posílit boj s internetovým pirátem. Austrálie se chlubí největším nálezem růžového diamantu na světě. 13-karátový poklad v hodnotě několika milionů dolarů objevila těžařská společnost v diamantovém dole na západě země. Je to pravděpodobně vůbec nejvzácnější kámen, který kdy byl v Austrálii nalezen. Tak teď vám ukážeme, jak se dají propojit 2 tak zcela odlišné oblasti, jakými jsou móda a počítačové technologie. Přišel s tím jeden nizozemský designér. Světu představil první kalhoty na světě, které mají zabudovanou klávesnici. V okolí Prahy se dnes potuloval rys ostrovit. Na Pilno tak měli ochránci přírody, kteří chráněné zvíře několik hodin odchytávali. Jeho nový domov je teď v záchranné stanici ve Vlašimi. Jak se zvíře dostalo až k hlavnímu městu, zůstává záhadou.
Tak a teď se podíváme do věznice v Ostravě Heřmanicích. Vězni tam nacvičují netradiční baletní vystoupení. Nazvali ho Padající andělé. Vystoupí s ním dokonce i v jednom z ostravských divadel. V dnešním záběru na závěr vám ukážeme, že kola od mokrého dna hrnku nemusí být vždy jen na obtíž. Australská umělkyně vyměnila štětec a barvy právě za hrnek a kávu a z koleček, která běžně utíráme, namalovala portrét. Šikovná to žena. Než se s vámi rozloučím, mám pro vás ještě jedno upozornění. Chléb, který se prodává v českých supermarketech, na tom není nejlépe. Prokázal to velký test kvality. Jeho výsledky najdete na webu tn.cz. Tak příjemný zbytek večera, dobrou noc a zítra se opět uvidíme.